Co je to ten cirkadiální rytmus? No, není to nic jiného než biologické hodiny, vědecky řečeno. Takže biologické hodiny nejsou jenom o tom, že nám po určitém věku tikají a upozorňují, už je čas mít to miminko, jinak to nestihneš, ale především je to o tom, že biologické hodiny neboli cirkadiální rytmus ovlivňuje v podstatě všechno, co v našem těle probíhá. Je to většinou 24-hodinový cyklus nebo cyklus, který se blíží 24 hodinám, může to být o malinko delší. No a ovlivňuje nejen to, kdy chceme třeba jíst, pít, jaké máme nálady a emoce, jak máme rychlý metabolismus nebo jaké se nám zrovna vylučují hormony, ale především ovlivňuje to, kdy jsme unavení a kdy se nám chce spát, neboli kdy bdíme a kdy spíme. Hodně dlouho se myslelo, že to, kdy spíme a kdy bdíme, je ovlivněno především slunečním světlem. To znamená, když je den, tak bdíme a když je noc, tak spíme. Pak do toho ale začali šťourat různí vědci a zjistili nejen to, že cirkadiální rytmus neboli biologické hodiny má na naší planetě téměř každý organismus, který se dožívá několik dní, alespoň několik dní, ale taky to, že to sluneční světlo přece jenom nemusí hrát až takovou roli, respektive je to jeden z faktorů, ale není to ten hlavní faktor. Zjistili to tak, že vzali jednu konkrétní rostlinu, která se otáčí za sluncem, respektive která reaguje na denní světlo tak, že ráno rozkvete, otáčí se za tím sluncem a večer splihne a zvadne. Vypadá jako zvadla, ale ve skutečnosti další den ráno zase zázrakem obživne. Takže do té doby si vědci mysleli, že slunce je to, co tuto rostlinu každé ráno probouzí a co každý večer ovlivňuje to, že ta rostlina jakoby uvadá. Takže vzali tuhle rostlinu a dali ji do krabice, kde měla naprostou tmu. A během toho dne, nebo během 24 hodin, do té krabice nakukovali a koukali se, jak ta rostlina reaguje. Očekávali, že proto, že je zavřena v té tmě, že nebude vůbec rozkvetlá, že bude celou dobu zvadlá. Ale opak byl pravdou. Ta rostlina se chovala úplně přesně stejně, jako kdyby na ní celý den svítilo slunce a v noci tak, jako kdyby byla tma. Takže to byl jeden z takových prvních pokusů, kdy si vědci řekli, aha, tak možná na nás, jako na organismus, nepůsobí vnější faktory, nebo nemají až tak velký vliv, ale je něco vevnitř v nás, co máme nařízeno a co funguje nehledě na to, jaké jsou ty okolní faktory. No jenže testovat něco na rostlinách je jedna věc, ale funguje to doopravdy i u lidí. V první polovině 20. století se rozhodli dva vědci, že zjistí, jestli stejné principy fungují taky u lidí. Takže udělali ze sebe pokusné králíky a rozhodli se, že se na několik týdnů nechají zavřít do hluboké jeskyně, kam nepronikne ani kousek slunečního světla. Vydrželi tam nakonec, tuším, 32 dní nebo kolem 30 dní, kdy opravdu celou dobu byli v naprosté tmě. Zaznamenávali si dobu, kdy byli vzhůru a kdy spali a kdy dělali jiné činnosti. No a došli ke stejnému závěru, tedy k tomu, že člověk nepotřebuje denní světlo k tomu, aby ráno vstal, aby byl vzhůru, aby byl bdělý a aby byl unavený večer a šel spát, když slunce zapadá. Jo a ještě abych to upřesnila. Na tom pokusu bylo pozoruhodné to, že oba ti vědci měli svůj vlastní rytmus, kdy se přirozeně budili a kdy přirozeně chodili spát a každý den to bylo velmi podobné po dobu těch 30 dní. To znamená, oni potvrdili, že cirkadiální rytmus je opravdu velmi pravidelný a že vypadá jako sinusoida. To znamená, když se probudíte, tak vaše bdělost stoupá, pak je čas dne, kdy máte nejvíc energie a pak zase vaše energie klesá, až dojdete do bodu, kdy jste nejvíce unavení a pak ideálně jdete spát a dobijete baterky, další den máte zase energii na to žít ten další den. OK, tak teď si možná říkáte, super, tak každý máme nějaký cirkadiální rytmus, no a co, nebo k čemu je to vůbec dobré? No, podle mě je super tady tohleto vědět, protože když se nad tím zamyslíte, tak když znáte ten svůj cirkadiální rytmus, tak vlastně by vám to mělo zaručit, že každé ráno se probouzíte svěží, nejste unavení, přes den fungujete optimálně, večer jdete spát, když jste unavení a spíte klidným spánkem a další den se zase probudíte úplně svěží. To je super představa, že probouzet se každé ráno svěží. No ale nevím jak vy, ale já už se ani nepamatuju, kdy jsem se naposled zbudila vlastně přirozeně sama od sebe a ještě ke všemu svěží. Já se spíš každé ráno probouzím stylem nechce se mi stávat a vytáhněte mě z postele po 10 budících. No tak proč se ráno neprobouzím svěží, přirozeně, odpočatá?
když tuhletu teorii znám, tuhletu teorii toho, že mám nějaký cirkadiální rytmus a že moje tělo by mělo být odpočaté. No, tak když pominu ten faktor, že mám 2 malé děti, takže za posledních 6 let, jestli jsem prospala 3 noci v kuse, tak bych řekla, že to je moc, protože každou noc jsem většinou minimálně 1 nebo 2krát probuzená. Ale další faktor, který určitě tohleto velmi ovlivňuje, je to, že můj chronotyp nesedí úplně na ten většinový chronotyp dnešní společnosti.